na to teda ne, asi není úplně zpracování. Bez brýlí ani ráno. No. Tam někde vepředu, v tom bílým, by mohla být ostružná. Ale těžko říct. Necháme se překvapit. Ano, ten bílý oblok před námi, to jsou koleje, které vlastně vůbec nejdou vidět. Byla asi cesta na Petříkov, takže za chvilku by mohla být ostružná. Uvidíme, jestli se objeví, jestli bude vidět kostel aspoň. Vystoupíme a půjdeme stavět sníh vlak. Ne, já nevystupu. Aha. Kostel v Ostružné.